Tak nejdřív mě zajímá ten hlouček po zápase, kde všichni si říkali, že jsou v tom společně. Má to nějaký opodstatnění, nebo je to spíš marketing, PR směrem k fanouškům? Ale tak může, nebo začít. Jo, může to být jako samozřejmě v našich očích, protože na to nejsme zvyklí. Venku to bývá často. Hodně to je u mládeže, to jako dělají kuci, trenéři. Že to je jako trošku takový jako na oko PR, ale možná je to jeho věc. Prostě je to, mně se zase na druhou stranu líbí, že to prostě udělá ve finále, jim chce něco říct, možná si poděkovat. Nemyslím si, že by to hrál, protože při každém tom rozhovoru zase úplně hráče tolik jako jednotlivce, i Hanska a tak dále, prostě podrží je, mluví jako my, nemluví oni. Je to jako, působí na mě zatím velmi dobře, ale ty výsledky zatím nejsou, takže uvidíme samozřejmě, jak dlouho to bude, ale tady ty hloučky. Říkám, asi to rozdělí tu fanouškovskou republiku na to, že to může být hraný, anebo že to on tak prostě má. Asi to nechme na něm. No. Ty jsi to zažil, Vláďo, někde? Takhle asi ne, po tom prvním zápase asi ne. Většinou se to dělalo třeba při prodloužení, nebo když ten chce říct něco důležitého. Já si myslím, že asi Priske samozřejmě je zklamaný z toho důvodu, ale věří těm klukům a chce je trošku nějakým způsobem podržet, protože je takhle zaval. Cítil to, já nemyslím, že to bylo hraný. Asi to tak cítil, že jako prostě, že jo, že se chtěli jako za ten Stavanger vyhrát to utkání s Liberce, nevyšlo to, ale tak ty kluci pozbudí, protože určitě ten takový, představili si ten úvod té sezóny jinak, no. A tak já si myslím, že to nebylo hraný gesto. Honzo, bude to mít jednodušší Brian Priske u fanoušků, u médií, tím, že je cizinec a má za sebou už výsledky? No, on zatím působí na veřejnost, alespoň mi to tak přijde, jako pozitivně, navzdory těm výsledkům. A myslím si ještě, když se vrátím k tomuhle, já si taky nemyslím, že to je hraný. Nicméně to hlavní vždycky proběhne v té kabině, anebo v tom týdnu, jo, během toho tréninkového režimu a tak dál. Ale myslím si, že to udělal hlavně proto, aby i dal vzkaz fanouškům, jakože se na to nekašle, že to všechno vlastně z těch tribun slyší, že to chápe, že to cítí i on sám. A dělával to třeba Lukaku s Belgičanama taky po zápasech docela běžně, i na šampionátech. Ono to pak jako třeba tehdy šly na to strašně pozitivní ohlasy z belgického tisku i od belgických fanoušků, protože on vás to zblíží s tím, řekněme, davem, tím, kdo to sleduje, kdo to prožívá. Jakoby, myslím si, že i na tohle on určitě dá a ten projev má relativně dobrý, i proto na něj jdou možná pozitivní ohlasy zatím. Tady je problém ten, že ty kluci sami o sobě sehrajou ten zápas a každý sám si zpytuje určitě to svědomí, protože ví, kde mohl udělat něco víc nebo kde udělal něco špatně. Ono to většinou je takový, že si kolikrát ty hráči vyřizují účty mezi sebou v kabině, nebo každý řekne, ale ty jsi proč jsi tam nenatáhl, když jsem ti to tam dál, nebo proč ty tohle, to my v tenise nemáme, že jo. My v tenise si to sám vyhrávám, sám si to prohrávám. Tak sám se sebou. Sám si to, ano, sám si to, no tak sám se sebou. Proč to dal do sítě, no já nevím. Ale, to samozřejmě, no ne, ale to samozřejmě, sám se sebou, si ten tenista sám si to zpytuje sám, že jo? To je právě ta výhoda. Právě u toho tenisu je ta výhoda, že člověk sám vyhraje, sám prohraje, sám si ty voleje musí zahrát, sám si tam dá ty double foly, ty esa a tak dále, než to v tom kolektivu je to trošku složitější, protože některý ty hráče mají nějaký úkoly a teď je buď plnějí nebo neplnějí, ty trenéři to po nich chtějí, ono to třeba není úplně podle představ, že jo, a potom si to mezi sebou třeba něco vyčtou a tak dále, ale my v tenise někdy máme tohleto ve čtyřhře. No to se chci zeptat. No ve čtyřhře to taky existuje. Jestli jste si někdy nadával s parťákem? No, nadávali jsme si šíleně, jsme si nadávali, no. S Honzou Kukalem jsme si nadávali v Davis Cupu. Já jsem servíroval a on byl na síti a nechával mi míče, který měl hrát von. No tak já mu nadával, já jsem říkal, to je mezi nás, to musíš brát ty, ne, ty prostě se jako ucukneš raketou, nebo tohle. Jsme se hádali jako koně kolikrát v pauze. A pak jsme hráli dobře a vyhráli jsme, že jo. Když jsme se pohádali, vyčistil se vzduch. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.